Měření zemních odporů zemničů. Tato přednáška je teoretická příprava pro praktické měření v exteriéru. Zemnič. Zemnič je vodivá část, která je spojená s potenciálem země. Jenom pro zopakování, jaké máme druhy zemničů. Máme zemnič tyčový nebo trubkový. Jedná se o tyč, která je zatučená do země. Když to tady nakreslím, asi to vypadá tímto způsobem. Tak když my tady zatučeme tyč do země, bude mít dílku L, ta tyč, tak pokud ten průměr ty tyče bude mnohem menší než ta dílka, tak se jedná o tu tyč a ten přechodový zemní odpor RE se spočítá jako součin 0,9 krát rho lomeno L, vyjde to v ohmech. Rho je rezistivita půdy, neboli měrný odpor. Rezistivita půdy udává se v ohmech na metr. A v podstatě se jedná o odpor půdy, kvádru půdy, takže si vezmeme kvádr, metr kubický půdy, řekněme o rozměrech metr krát metr krát metr. Tak odpor tady ty jedné stěny, těch dvou stěn, tento odpor, když tady to máme 1 metr, tady je to taky 1 metr, tady je to taky 1 metr, když máme kvádr o hraně 1 metr, tak odpor toho kvádru je rezistivita půdy. Rezistivita půdy se obvykle pohybuje od, řekněme, od 50 do 500 ohmmetrů, ale samozřejmě může mít i rezistivitu půdy kolem 10, pak ta půda je velmi agresivní, můžeme mít rezistivitu půdy klidně i 10 000, to pak by se jednalo o nějakou skálu. Takže znovu opakuji, pokud máme tyčový zemnič, tak odpor, přechodový zemní odpor toho tyčového zemniče se spočítá 0,9 krát rho lomeno L, L dosazujeme metrech. Další typ zemniče je páskový zemnič. Ten se používá nejčastěji, takže když do země uložíme pásek nebo drát, jehož rozměr, jeho průměr je mnohem menší než délka, pak mluvíme o tom pásku nebo drátu, a přechodový zemní odpor toho zemniče RE se přibližně spočítá jako 2,1 krát zase rezistivita půdy lomeno L, délka to zemniče a vyjde to v ohmech. Tady je u toho zajímavá jedna věc, že v podstatě nezávisí na tom, jakýho profilu je ten zemnič, takže samozřejmě ten zemnič může být buď pásek nebo drát, a je to v podstatě jedno, ten odpor je dán především tím rozměrem. To samé zde. Tady je v podstatě jedno, jak velký průměr ta tyč má. Důležitý je ten délkový rozměr. Další typ zemniče je deskový, ten se u nás moc nepoužívá. Takže zakopeme do země desku. Obvykle se používala deska o délce 2 metry a výšce 25 cm. Ta deska se dává samozřejmě na výšku, má to své důvody. A tady je délka té desky, délka L, a odpor, přechodový zemní odpor deskového zemniče RE se spočítá přibližně 0,8 krát rezistivita půdy lomeno dílka L, délka té desky, a vyjde to v ohmech. Takže tady vidíte, že v podstatě je lepší tam, je to spoustu materiálu, spoustu práce, mnohem jednodušší ekonomicky je tam zakopat nějaký pásek nebo drát. Je to v podstatě jedno, jestli se použije pásek nebo drát. No a pak máme zemniče základové, znáže do betonu, většinou se využívá třeba armování, železné armování, které se propojí a použije se jako zemnič, nebo může být nějaký náhodný uzemnění, zase lišková konstrukce je zapuštěná do země, může to tvořit jako zemnič. Takže to jsou jenom tak jako pro zopakování, samozřejmě tam je spoustu dalších kombinací, ale tady z toho opakování bych chtěl říct jednu věc důležitou, a to tu, že ten odpor toho
zeměče přibližně závisí jenom na té dílce. Jo, znáš, je to jedno, jestli tam pásek nebo drát, to je otázka montáže, otázka, aby to vydrželo nějakou korzi, nějaký, ale je to daný tím rozměrem. Tak, já tady předvedu jednu metodu, metodu potenciálního spádu. Těch metod, jak se dá změřit přechodový zemní odpor, je víc. Teďka se v této přednášce se zaměřím na metodu potenciálního spádu. Řekněme si, že zakopeme, nebo máme nějaký zeměč zemi, takže já tady nakreslím úroveň půdy. Řekněme, tady máme úroveň půdy, tady máme nějaký kytičky a tady máme půdu. Té hranice té půdy. A tady máme tu kytičku. Když tam nakreslím, aby jsme to měli veselější. Tak, tady máme ten úroveň půdy. My tady zakopeme, nebo máme tady nějaký zeměč. Nějaká tyčovitý, řekněme třeba tyčovitý zeměč. Zde je zeměč. Tak, a kdybychom vyšetřovali, chceme vyšetřit, že to metoda potenciálního spádu, tak chceme vyšetřit, jak vypadá to rozložení toho napětí kolem toho zeměče. Tak řekněme si, že my jsme sem pustili nějak do toho zeměče, my jsme pustili proud, zatím neřešme, kdo ho vezmeme a kam to poteče, ale řekněme, že sem pustíme proud i do toho zeměče a připojíme si sem voltmetr. A tím voltmetrem budeme měřit na povrchu země napětí. Třeba v tomto místě, nebo v tomto místě, nebo v tomto místě. Budeme tady měřit na povrchu napětí. A když si to vyneseme do grafu, to znamená, že tady máme vzdálenost, řekněme x1, tady máme vzdálenost x2 od toho zeměče. Tak kdybychom si to vynesli do grafu, tak zjistíme, takže já tady vynesu graf, kde na svisou osu budeme vynášet napětí a na bodovnou osu budeme vynášet vzdálenost x od toho zeměče, který chceme změřit. V metrech a tady budeme na svisou osu budeme vynášet napětí u, které měříme tady tím voltmetrem. A když to budeme měřit, tak zjistíme, že ten průběh bude takový, že ze začátku tam bude velký spád toho napětí a pak se to bude blížit téměř nějaké hodnotě, a která se nebude moc měnit. Tady si můžeme říct, že v té vzdálenosti, řekněme x, naměříme třeba tuto hodnotu napětí, delta označím U01, tady v té vzdálenosti. Tady v té větší vzdálenosti, ve vzdálenosti x2, naměříme o trochu větší napětí, ale ten rozdíl už nebude tak velký jako ten první. Delta U, řekněme třeba 1, 2. Takže ten potenciál, ten gradient, to napětí, ty přírůstky budou postupně prostě se snižovat. Jo, jak budeme postupovat dál od té elektrody a ten voltmetr bude měřit to napětí na té zemi tím voltmetrem, tak to napětí v podstatě samozřejmě poroste, ale už se nebude tak měnit. Až se dostaneme do určitého místa, kde se v podstatě měnit nebude. Já to napisím třeba sem. Až se dostaneme třeba tady do toho místa a tady v tom místě už se to měnit, to napětí nebude, když to změníme. Jak to, proč tomu tak je? No, my si to můžeme představit tak, že ten proud, který jde do té země, prochází přes tu zem a můžeme si to představit jako, tu zem si můžeme představit jako šlupky třeba od cibule, tak kdyby ty šlupky byly stejně tlustý všechny, takže ten zeměč je oblán těma šlupkama a furt tam máme další a další šlupky. Kdyby ty všechny šlupky byly stejně tlustý,
stejně, měla by stejnou jako tloušťku, ale čím budeme dál od té elektrody, tím budou mít mnohem větší plochu. Že pak už to bude v podstatě po kulových plochách. Takže my si to můžeme představit tak, že bychom, kdybychom, jak tady teče ten proud do té země, tak ten odpor si můžeme nahradit nějakýma maličkýma odporama a každý odpůr bude reprezentovat tu jednu šlupku, která má určitou tloušťku stejnou. Tak já bych to tady nakreslil, tak si to můžeme představit tak, že tady nám teče proud do země, proud I, a máme do série zapojené odpory a každý ten odpor reprezentuje jednu šlupku. A tak dále, to pokračuje dál. Až tady máme další šlupku, pokračuje to dál, tady máme další šlupky. Tak, a my vlastně, když chceme spočítat velikost tady toho jednoho odporu, v podstatě ten úbytek toho napětí, který tady je, tady ty vlastně ty přírůstky, tak ty přírůstky jsou v podstatě přírůstky napětí na těch jednotlivých odporech, na těch jednotlivých šlupkách. Takže to bude přírůstek napětí delta U01, tady bude přírůstek napětí delta U12, tady to máme odpor, dílčí odpor, označeno delta R01, tady máme dílčí odpor R12, tady máme dílčí odpor delta R13, pokud bychom tam měli další místa X3 a tak dále, kdyby tady bylo místo X3, kdybychom tady měli X3. Jak spočítáme odpor ty jedné šlupky, když tak řeknu? Delta Rx se spočítá jako měrný odpor, což je ta rezistivita půdy, krát tloušťka té šlupky, znamená, že delta X, znamená, že to je ten přírůstek, lomeno plocha. Sx. A jak jsem říkal, když si to rozdělíme tak, že ty tloušťky těch jednotlivých šlupek, které obalujou tu elektrodu nebo ten zeměč, že budou mít stejnou tloušťku, ale ta plocha se bude neustále zvětšovat. Jo, a dojde to až tak daleko, že když budeme dostatečně daleko od toho zeměče, tak už ta plocha bude tak velká, že můžeme teoreticky říct, že to prochází celou zeměkoulí, bude hrozně velká. A když tady to bude hrozně velký, tak ten odpor bude nulový. Takže v určitý vzdálenosti, kde už vlastně nepřirůstá to napětí, když už to napětí je v podstatě konstantní, ten odpor, dílčí odpor je v podstatě nulovej. Znamená, že tady máme prostředku 0 ohmů. Jo, tak znovu opakuji myšlenku takovou, že do zemniče pustíme proud a voltmetrem měříme napětí v určitý vzdálenosti a tu vzdálenost neustále zvyšujeme. Když si to vedeme do grafu, dostaneme, že to napětí bude zpočátku prudce stoupat, pak bude klesat mírně a v určitý vzdálenosti, když už to bude procházet velkým průřezem té země, už v podstatě tam žádný přírůstky napětí nebudou, bude tam nulový odpor. No a tady to se vlastně využívá k tomu, že my si s tím změříme ten přechodový zemní odpor, protože ten přechodový zemní odpor je v podstatě součet tady těch elementárních odporů. A nám to v podstatě stačí, že pokud my si tady učíme toto napětí, já to označím třeba UA, tady to napětí, když si učíme toto napětí UA, kdybychom ho změřili a věděli bychom tady ten proud I, tak z toho umíme spočítat odpor toho zeměče RE, který spočítáme jako napětí UA, lomeno proud I. A vyjde to v ohmech. To je vlastně základ té metody potenciálního spádu. Tak, ale my samozřejmě v praxi to musíme nějakým způsobem doplnit, aby jsme byli schopni s tím něco změřit. A dělá se to tak, že zde si do toho obvodu zapojíme přes ampermetr nějaký zdroj proudu a ten zdroj proudu připojíme na jednu elektrodu v určitý vzdálenosti. Takže zde si zakopeme jednu elektrodu hodně daleko a zde si zakopeme taky jednu elektrodu. A důležitý je, aby ta prostřední elektroda byla v místech, kde už vlastně
kde už to teče tím velkým průřezem, my tomu říkáme, že je to pásmo neutrality, v podstatě už je to mimo vliv toho pole, toho zemniče, a samozřejmě toto místo musí být i mimo vliv tady toho zemniče. Tady ten zemnič na tom bude ještě třeba mnohdy hůř, protože tam použijeme nějakou třeba elektrodu, takové elektrody tady můžeme použít, tady použijeme takové elektrody, v určitý zánosti si zakopeme jednu elektrodu, v další zánosti si zakopeme další elektrodu. Takže samozřejmě musí to být dostatečně daleko a je odzkoušený a ví se, že pokud my tu elektrodu dáme do vzdálenosti asi 20 metrů, tu první elektrodu, a další elektrodu, když dáme do další vzdálenosti další 20 metrů, tak ve prostředku bychom se dostali do toho pásma té neutrality. Takže, a zase, kdyby jsme tady zase měřili to napětí, tak tady ten průběh napětí vypadá tímto způsobem. A zde se dostaneme na hodnotu toho napětí, který dává ten zdroj toho proudu. Já to označím třeba UG. Tato hodnota je UG. A tady máme hodnotu napětí UA. Tady se ještě můžu označit hodnotu napětí UB. A UB je vlastně hodnota napětí tady na tom zemniči. Já jsem to nenakreslil úplně přesně poměru. Většinou tato hodnota je mnohem větší než tato hodnota, protože tady ten odpor tady toho zemniče, toho pomocného zemniče, když ho zatlučeme do země, tak podle tady těch vztahů, které jsem tady uváděl, tak v podstatě to budou stovky ohmů. Jo, když to odpor zemniče třeba pro přizemění uzlu transformátoru má mít maximálně 5 ohmů, nebo pro hromosvod má to mít 10 ohmů. Takže samozřejmě ve skutečnosti tato hodnota napětí UB bude mnohem větší než to napětí UA. Tak, ale aby jsme to takhle změřili, tak to má ještě nějaký prostě okrajové podmínky. První věc je ta, že ten proud, který tam pustíme z toho zdroje, musí být střídavý. Tím, že tam udělám nějaký generátor a musí být střídavý, a ta frekvence nesmí se rovnat 50 Hz. Je to z následujících důvodů. Proud nemůže být stejnosměrný, protože kdyby byl proud stejnosměrný, tak tady může vznikat nějaký napětí, potenciální napětí, prostě galvanický nějaký napětí mezi tou elektrodou a zemí a tak dále, a zkreslil by nám toto měření, to je první věc. A pak, že to nesmí mít 50 Hz, je to z toho důvodu, že tady můžou třeba existovat nějaké bludné proudy a ty bludné proudy by nám způsobily prostě chybou měření. Takže to měření, ten generátor musí dávat napětí jiný, než je 50 Hz. Takže tady, když to tady ještě okotuju, tak tady máme 40 metrů na tom grafu, tady máme 20 metrů. Aby tady ta metoda fungovala, tak je tam důležitá ta věc, že ta prostřední elektroda, třeba ta elektroda číslo 1, pomocná, kterou sem dáme, tady to byla elektroda číslo 2, tak ta potenciálová elektroda, kterým měříme to napětí UA, potenciálová elektroda, tak ta musí být v tom pásmu ty neutrality, musí být umístěná, to umístění je velmi klíčový, musí být umístěná mimo vliv toho zemniče, který tady měříme, i mimo vliv té proudové elektrody. Tady máme tu proudovou elektrodu. Jo, takže musí být umístěná tady do prostředku, takže pokud chceme nějaké přesnější měření, tak dokonce si můžeme ověřit tak, že když s tou elektrodou ji změníme a zakopeme ji trošičku někde jinde, tak ve vzdálenosti asi přibližně plus minus 6 metrů a tady plus 6 metrů na obě dvě strany by se ta hodnota toho napětí UA neměla příliš měnit. Zároveň ty všechny elektrody musí být jedný přímce. Jo, takže to je důležitá věc. No, jak to bude vypadat v praxi? Takže v praxi, pokud třeba někde bude měřit, já tady zase něco nakreslím, tak řekněme, bude mít někde nějaký stožár, někde na poli. Tady máme nějaký stožár. Stožár musí být přizemněný, tady máme nějaký zemnič. Tak my, tady už je ta zem, zakopeme ve vzdálenosti 20 metrů, zakopeme elektrodu 1, zatlučíme do země první elektrodu,
A potom ve vzdálenosti dalších 20 metrů zakopeme další elektrodu, tu prudu elektrodu číslo 2. No a sem si připojí na přístroj, který to bude měřit. Má 3 vstupy. Vstup, kam si připojete zemnič. Vstup 1, kam si připoje ta potenciální elektroda. Vstup 2, kam si připoje ta proudová elektroda. No a tady máme nějaký přístroj, buď digitální nebo analogový, a ručička nám bude ukazovat odpor. Tak. My pro to naše měření, já často používám přístroj, který se říká teromet. Samozřejmě existují přístroje i digitální, analogový, ale tady ten přístroj teromet je sice staršího data, ale přesně funguje, pravidelně ho nechávám kalibrovat a celkem mám s ním dobré zkušenosti a z několika důvodů. Jeden ten důvod je ten, že ten přístroj má v sobě dynamko. Dynamko vyrábí stejnosměrný proud. Ale v tom stroji je komutátor, který z toho udělá, já to tady také vyznačím, je tam komutátor, který z toho udělá střídavý proud, ale zároveň ten komutátor usměrňuje napětí, jsou tam dva komutátory a proud. Tady klička, z toho musím točit, to je dvakrát komutátor. To je dvojitý komutátor, to znamená, že já když tady otáčím, tak abych dostal nějakou jmenovitou frekvenci, musím mít asi tady píšou 160 otáček za minutu, znamená, že poměrně rychle se s tím musí otáčet, jde to poměrně stuha to jde z toho důvodu, protože jsou tam ty komutátory, takže když máme třeba magnet na kličku, tím se točí daleko snáš, ale ten přístroj vyrobí, že tam je ten komutátor, vyrobí určitou frekvenci, řádově se jedná kolem 40 Hz, se používá, ale protože oba dva ty systémy, které to tam měří, ten systém je magnetoelektrický systém, který měří stejnosměrný proud, ten přístroj se jmenuje teromet, tak vlastně on to musí zase usměrnit a to usměrní ten další komutátor, takže ten přístroj má vlastně tu výhodu, že vlastně měří jenom tu frekvenci, kterou si sám vyrobí. Jo, to znamená, že neexistuje, že by tam nějaký bludný proud nebo nějaká jiná frekvence do toho prostě působila negativně. A samozřejmě, když s tím budu točit pomalu, budu mít menší frekvenci, třeba 30 Hz, budu točit rychle, když budu mít třeba 40 Hz. Takže já jsem vlastně schopen to proměřit pro různé frekvence, mělo by to dávat stejnou hodnotu a mám celkem jako jistotu, že skutečně naměřím ty hodnoty napětí a proudu. On ten přístroj si to sám, že to poměrová soustava, tak on si to sám vlastně jako vyhodnotí a uvede ten poměr. To měřící napětí je řádově, jsou to desítky voltů a měřící proud jsou řádově stovky miliampér. Takže to měřící napětí, řekněme tady na tom zemniči, to napětí je řádově kolem 6 voltů a je to relativně bezpečné. My při tom měření, samozřejmě bychom tam mohli použít síťové napětí, pak samozřejmě by tam byla nějaká chyba, ale bylo by to dost nebezpečné. Jo, znamená, že tam by hrozilo nějaký krokový napětí a tak dále, museli by se na to dát prostě velký pozor, když se měří s vyšším napětím. Takže, abych to celý nějak shrnul tady tu metodu. Ta metoda má své určité výhody a nevýhody. První věc je to, že my tady vlastně u toho potřebujeme, to je nevýhoda, že tam potřebujeme zakopat ty elektrody, tak je to náročný na prostor. To znamená, že my tady musíme mít prostor aspoň 40 metrů, kam to zakopeme. To je jedna věc. A zároveň u toho musí být ta věc, že vlastně musí to být mimo vlastně ta potenciální elektroda. Musí být mimo vliv toho zemniče. Takže v podstatě tady nesmí být zakopaný žádný další trubky, další zemniče a tak dále. Musí to být prostě mimo. Takže v zastavěný oblasti v podstatě se to nedá tato metoda použít. Ta se dá skutečně použít, když se něco staví na zelené louce nebo nějaký stožáry. Takže v tom rozsahu těch vod do těch 40 metrů v podstatě tady nesmí být žádný zemní části, nějaký vodovody, nesmí tam být kolový trubky, tam nesmí být, aby nám to nedávalo.
Další ještě nevýhoda u toho je ta, že musíme odpojit ten zevnič. Což někdy může být dost nebezpečný, takže samozřejmě potřeba, když potom jedete na to měření, vzít si sebou i nějaký ampermetr a než to začnu rozpouvat ten zevnič, dvakrát si to rozmyslet, změřit si tam, jaký teče proud, jestli tím zevničem náhodou neteče proud, protože by to mohlo mít fatální následky. Takže to rozpouvání těch zevničů, na to musíme být velice opatrně, či to rozpouvat, když tam neteče žádný proud a to zařízení, když je celý vypnutý. Ale dává to poměrně přesné výsledky toho uzemění, jak říkám, ale je to omezený tím prostorem a hlavně je to omezený tím, že musíme vlastně tu potenciál elektrodu dát vlastně mimo toho, tu zónu toho vlivu toho zemniče. Takže to je jedna z metod, jak se dá změřit odpor zemniče. Ještě jsou další metody, pomocí třeba kleští a tak dále, ale to bude předmětem dalších přednášek. Děkuji za pozornost.